Já jsem malířka. Malba je pro mě způsob myšlení. To znamená, že vlastně ten svět kolem sebe jakoby už automaticky mám takhle rozkádrovaný do těch obrazů. Jo. Moje životní téma jsou vlci, ale to neznamená, že je to jako jediný, co maluju. Jo. A čím jsem starší, tak mi připadá, že je to téma jako nějak vyčerpaný a oni nabývají úplně jiných forem a já spíš, než je samotný, tak dělám to, vlastně, co je obklopuje, nebo to je, co je kolem nich, takže se stávám normálně krajinářem. Jo. Co tady uvidíte, tak to je velké množství obrazů a celá tahle výstava je jako věnována tomu tématu vlků, ale jako je třeba, aby je člověk jako hledal. Jo. Oni tady jsou všude, akorát v jiných formách, než na který jste jako na první pohled zvyklí. Role mojeho těla v obraze. Těch rolí je tam několik. Jo? Kromě toho, že tam samo vystupuje, tak je zároveň i nástrojem, který mi umožňuje jako vyjádřit to, co se uvnitř toho těla děje. A tím, že každý ten obraz já vlastně jako buduju, pro mě je to prostor navíc, jako vzniká nový prostor, do kterého jako já vcházím. A všechny ty obrazy tady, nebo většina, 90% z nich, je human size velikost. To znamená, že jsou velký. Mají tě jako, měli by tě jako obklopit, vtáhnout, ale v celé té tvojí jako člověčkosti, jo, ty tělesnosti jako obklopit. A jak jinak vlastně můžeš obsáhnout tady tu velikost, než tím, že využiješ jako celého toho svého těla, jo, všech jeho částí. Plus já ho používám i jako nástroj ve smyslu nejenom toho, jako jak to předat, ale maluju rukama. Protože ta citlivost je úplně jiná než u štětce a taky je tam důležitá ta forma odstupu. Štětec, to je předem daný nějaký odstup, ty ruce, to je velká blízkost, jo, a citlivost v tom, jak nakládáš ty vrstvy, jak to dokážeš jako rozložit na těch jednotlivých místech toho obrazu.